Mikulášsko-vánočním jarmarkem sezona trhů v Hlinsku ještě nekončí. Můžete se těšit ještě na adventní trh na sídlišti, který se bude konat už tuto sobotu. Poslední z letošních hlineckých trhů adventní trh se bude konat v sobotu 10. prosince v prostorách před obchodním domem Růže. Pořádá ho Městský kulturní klub Hlinečan ve spolupráci s městem Hlinskem. Stánky s převážně vánočním zbožím vás budou čekat od 9 do 14 hodin a vy si budete moci vybrat nejen dekorace nebo jmelí, ale i vánoční dárky nebo spoustu dobrot. Pestrý sortiment zboží naleznete ve více než 20 stáncích. Budete moci vybírat z velkého množství vánočních dekorací, svícnů, věnců na dveře i adventních a najdete tu i svíčky, vosky do aromalamp nebo jmelí. Kdo ještě potřebuje dokoupit dárky, může se podívat na náušnice, šátky, šité dekorace nebo šité dětské oblečení, mastičky i bylinné tinktury. Nebude chybět ani stánek s keramikou, ve kterém si budete moci vybírat mezi dekoračními předměty, obaly na květiny, mísami nebo hrníčky. Zastoupeny budou i pochutiny, bylinné čaje, syrupy, extrakty, včelí produkty a výrobky z nich. Celý trh provoní svařené víno, pražené ořechy a malované perníčky. Aby se mohl trh uskutečnit, bude nutné uzavřít parkoviště před obchodním domem Růže na dobu přípravy a konání trhu, a to již v pátek 9. prosince od 17 hodin až do soboty 10. prosince do 16 hodin. Buďte prosím trpěliví, přípravy adventního trhu si nutně žádají tuto malou změnu a omezení. Pořadatelé děkují všem za pochopení a omlouvají se za vzniklé komplikace.